Dobrý den. Vítám vás v Centru přírodních věd na Hvězdárně Vyčíně. Mám velikou radost, že jste dorazili na přednášku Rekordy živé přírody. Přednášet nám tentokrát přijel odborník na dinosaury, magistr Vladimír Socha, který přispívá do odborných a populárně naučných časopisů. Často například do časopisu Svět, nově i do 100+1, Příroda, Živá historie, Tajemství české minulosti a tak dále. Také je autorem desítky publikací a některé si budete moci dnes po přednášce zakoupit. Případně si je nechat podepsat. Pan Socha spravuje také webové stránky dinosaurusblog.com nebo například pravěk.info, ale o tom a mnohem dalším vám určitě dneska poví. A já mu už teď předávám slovo a vám přeji příjemný poslech. Taková vědeckou metodou zjištěná největší délka je necelých 30 metrů, 29,9 metrů a hmotnost se udává, taková ta ověřená, zhruba nějakých 170 tun, s tím, že se předpokládá, že ta obří samice, ulovená v tom roce 1909, musela být ještě mnohem těžší, mohutnější, mohla mít hodně přes 200 tun metrických. Ale protože byla jaksi už naporcována, rozřezána na kusy těmi velrybáři, tak už se to nedalo potom si zjistit, ono bylo už tehdy bylo velmi obtížné nějak samozřejmě takhle obrovské zvíře zvážit. Takže se odhaduje, předpokládá, že maximální hmotnost tady těch plejtvátů obrovských by mohla být něco kolem 230 tun přibližně, že to je takový ten limitorní, něco kolem třeba 250 tun už pravděpodobně ani u těch plejtváků nadnášených vodou. No, co se týká těch obotnaců, a nebo největších savců v historii, tak v dějinách života na Zemi existovaly i na suché zemi větší savci než dnes, než ti dnešní sloni afričtí. Dlouho byly za největší živočichy, největších savce a vůbec vlastně největší suchozemské tvory po vyhynutí dinosaurů považování takový obří bezhrozný nosorožci, kterým se říká Indricotheria, nebo taky Paraceratheria, ale ukazuje se, že ještě o něco větší mohl být tady ten obrovský chobotnatec, obrovský druh slona, žijícího ve východní Asii. V poměrně nedávné době, řádově před několika stovkami tisíc let, ten dostal jméno Paleoloxodon namadicus a některé objevy vlastně kostí stehních o výšce až 1,90 m naznačují, že mohli mít ve hřbetu v tom kohoutku až přes 5 metrů a odhady hmotnosti jdou až lehce přes 20 tun, takže to mohlo být zvíře zhruba 4x těžší než průměrný slon dnešní, no a v podstatě i výrazně větší než třeba ta Indricotheria nebo takzvaný kolumbijský mamut, který byl taky považován za největšího savce. Ale s těmi přibližně 10 až 15 tunami ho dneska považujeme už spíše za takového, no rozhodně ne teda největšího pleistocénního savce, jednoho z těch velkých, ale ne největšího. Takže Paleoloxodon by byl největší savec v dějinách, suchozemský tedy savec, o kterém zatím víme. No a tady už můžeme srovnat tedy toho prvního pravěkého druhohorního tvora, nejvyššího dinosaura, kterého dnes známe, zároveň asi nejvyššího živočicha, který kdy chodil po naší planetě. Dostal jméno Sauroposeidon Proteles. Sauroposeidon znamená doslova ještěří Poseidon. Poseidon byl bohem moří, ale také zemětřesení, takže tohle to dostal jméno, protože ty obratlé jeho krční, které byly objeveny v roce 1994 v Oklahomě, tak byly tak obrovské, že si opravdu mysleli paleontologové, no jestli tak trošku dělali z toho legraci, že to byl dinosaurus, který otřásal zemí při kůzi, tak mu dali jméno podle boha zemětřesení Poseidona, ještěří Poseidon, Sauroposeidon. No a tady ty krční obratle, tady ten nejdelší má asi 1,40 m na délku, tak vidíte, že moc té kostry neznáme. No, dneska samozřejmě paleontologové musí vycházet z toho, co je k dispozici, často jsou objevovány jenom zlomky té kostry. Mnozí dinosauři jsou známí třeba ze 2-3% podle početnosti té kosti, těch kostí nebo toho objemu jejich. Takže na základě srovnávání s jinými známějšími druhy se předpokládá, že tady ten Sauroposeidon mohl být vysvětlený
vysoký, někde mezi 16 a 18 metry přibližně, takže třikrát vyšší než ty nejvyšší žirafy, asi jako šestiposchodová budova. Takže kdybyste vyšli do 6. patra v nějakého panelového domu třeba, tak z balkona můžete plácat po hlavě nebo krmit právě tady toho Sauro Poseidona, kdybyste tak v úrovni jeho hlavy nebo očí. Ještě je teda o něco větší než ty slavní brachiosauři a žirafa titáni, které známe, třeba ty brachiosauri z Jurského parku, žirafa titán, to je zase ta kostra obrovská v Berlíně, v kterou možná, pokud jste tam někdy byli v tom muzeu v Humboldtově, tak jste ji viděli, tak tenhle byl ještě zhruba o nějakou třetinu větší, tenhle dinosaur, a byl pravděpodobně nejvyšším živočichem, jaký kdy existoval. No a když srovnáme ještě trošku další teda tvory, tak tady máme některé, které už jsme si představili, máme tady třeba tu žirafu, tady třeba medvěda ledního, což je největší současný suchozemský masožravý živočich, největší známá šelma. Tady je to Indricotherium, či Paraceratherium, to je ten bezrohý nosonožec obrovský. Tady je ten mamut velký a to je současný slon, nosonožec, takže pro srovnání největší dinosauře, to není ten Sauro Poseidon, ale největší dinosauře jako byl Patagotitán, objevený, vědecky popsaný v roce 2017 z Jižní Ameriky, z Argentiny, tak to byly, v podstatě ořád větší než všichni současní i vyhynulí teda živočichové, kteří přišli po dinosaurek. Konkrétně teda hmotnost toho Patagotitána se udává na nějakých 70 tun přibližně, ještě o něco větší byl zřejmě jeho mladší příbuzný Argentinosaurus, ten mohl vážit kolem 80, možná i 90 tun. Délka těchto dinosaurů dosahovala asi 35 až 40 metrů, takže byly ještě delší než ty nejdelší plejtváci obrovští, ale dosahovali jenom asi poloviny jejich hmotnosti, protože, jak už jsme říkali, prostě ta hmotnost to prostě limitované tou pozemskou gravitací, když nejste v tom vodním živlu. No a taky samozřejmě velkou část jejich délky tvoří ten dlouhý štíhlý krka, štíhlý ocas, takže přestože jsou třeba o několik metrů delší než ti plejtváci, tak celkově nejsou objemnější a neváží tolik. Takže největší živočichové suchozemští, kteří kdy žili, byli sauropodní dinosauři. Říkáme jim sauropodi, to zavedl paleontolog Oatmeal Charles Marsh, někdy kolem roku 1880, to byl slavný paleontolog americký, a to slovo sauropoda znamená ještěří noha, protože oni měli 5 prstů na každé končetině, tak jako dnešní ještěři, ale to je skutečně velmi taková spíš náhodná spojitost. Nicméně to jméno se ujalo, a i když by to zasloužili spíš název nějaký takový, co by více tu jejich velikost vyzvedával. Třeba nedávno byl stanoven nový klad v rámci těch sauropodů, nová skupina vývojová, a ta byla zvána Colossosauria, což už je podstatně lepší název. Nebo taky velká skupina se jmenuje Titanosauria, Titanosauri. Takže to už by bylo lepší, no, to by bylo trefnější, a říká se jim teda sauropodi. Tak to byly nepochybně největší živočichové, kteří žili na suché zemi, a vlastně po těch velrybách největší živočichové vůbec, jaké známe. Když se přesuneme mezi členovce, ty potvůrky, kam patří hmyz, taky a pavoukovci nebo tady ti korýši, tak bychom tam zařadili velekraba japonského. Ten má sice poměrně malé těličko, ale obrovské, velmi dlouhé končetiny i s těmi klepety, a vlastně ty přední končetiny s těmi klepety můžou mít průměr až skoro 4 metry. Zase takové ty ověřené údaje jsou někde kolem 3,8 metrů. No a takže řekněme, na šířku nějakého menšího auta osobního celého, na délku teda toho auta, a váží přesto teda jenom kolem 20 kg, i když na členovce je to teda obrovská hmotnost. Takže velekrab japonský, který žije na několika místech, zejména teda v Indickém a Pacifickém oceánu, občas je chován i v zajetí, a jeho různé takové ty vycpaniny jsou k vidění v různých ústavech, v akváriích a tak dále. No a když bychom se podívali zase do dávné minulosti, tentokrát ještě daleko před dinosaury, až do období starších prvohor, tak před nějakými 410 miliony lety bychom se setkali s ještě většími potvůrkami, které vážily 20 kg, ale už by byly těžší než my, mohly by mít třeba víc než metra, víc než 100 kg, což je skutečně teda úctyhodné, a délka třeba přes 2,5 metru.
No a tady ti zástupci tzv. Klepítkaců ze skupiny, to se říká Eurypteridi, dneska už nemají žádné žijící zástupce, ale jsou to příbuzní dnešních štírů a pavoukovců, velmi vzdálení příbuzní. Tak třeba ten německý Jekelopterus dosahoval právě té délky asi 2,6 metru, tady ta klepítka byla skoro půl metru dlouhá, asi 46 cm. No a zřejmě lovili ryby a nějaké další teda obratlovce i bezobratlé, kteří přišli do cesty. A s tou hmotností přes 100 kg byly zřejmě největšími tady členovci, částečně suchozemskými, kteří se pohybovali i možná po souši nebo v nějakých mělkých vodách. No, nikdo by nechtěl asi na ně narazit při pobytu v moře a třeba na ně šlápnout na takovou potvůrku. Ale oni už teda vyhynuli přes dávnou dobu, nějakými 300, asi 50 milionů lety, někdy v období devonu. No a přeskočíme ještě v rámci té kategorie velikost, přeskočíme teďka z říše živočichů do říše rostlin, aby jsme se taky podívali na ty zelené rekordmany, i když ne úplně všichni jsou zelení. No a samozřejmě takovými nejnápadnějšími velikány jsou obří stromy. Takže takovými rekordmany, oni ne vždycky úplně jsou ty sekvojovce a sekvoje považovány za úplně jako rekordní stromy, jsou tam i další uchazeči o tenhle titul, ale skutečně jaksi dendrologicky za to, když se to změří přesně, tak skutečně jsou rekordní v mnoha ohledech. Takže co se týká mohutnosti, co se týká jaksi celkové hmotnosti toho stromu, ne ale výšky, nikoliv ale výšky, tak jsou největšími známými stromy tady ty sequoia dendrony latinsky, když to bereme přes ten latinský jejich rod, název tedy rodové jméno, neboli český sequoiovec obrovský, které rostou tedy na jednom místě v kalifornském pohoří Sierra Nevada. A takový dlouhodobě známý rekordní exemplář se jmenuje General Sherman. Jeho objem činí skoro 1500 metrů krychlových a odhadovaná hmotnost je něco přes 2000 tun. To je zhruba 10x víc, než se odhaduje u těch největších plejtváků obrovských, ta hmotnost. A bylo odhadnuto, že z té borky, z té půry široké až 70 cm a respektive z té dřevní hmoty, která je pod ní, by bylo možné vyrobit něco přes 2 miliardy zápalek, 2 miliardy sirek. Tak pro představu opět, jaké zajímavé, jaký srovnání se někdy můžeme dočíst. No a tady vidíte, že třeba v minulosti, když byl nějaký ten strom skácen, dneska jsou samozřejmě přísně chráněny, dříve se to tak nebralo, tak tady třeba nějaký banket na tom pařezu obrovském. Znáte asi taky ty obrázky, kdy se projíždělo i automobily skrz takový tunel, jaksi vydlabaný v tom stromě, už také dneska není možné. Nicméně jsou to skutečně teda impozantní dřevění velikáni. No ale rekordmani, co se týká výšky, ne už hmotnosti ani třeba stáří, ale co se týká výšky, tak jsou blízké příbuzné těch sekvojovců, sekvoje vždy zelené, sekvoje sempervirens. Dneska je známo několik jedinců, kteří měří přes 100 metrů na výšku. Ten nejvyšší dostal jméno Hyperion, ale zajímavé je, že nevíme, kde se nachází. Oni totiž si to nechávají pro sebe, samozřejmě, jaksi odborníci, takže přesně jaksi tu lokalizaci jeho tají, protože to je logické, aby spousta těch dobrodruhů si ráda pak odnesla nějaký vzoreček z toho stromu a za rok, dva by z něj vůbec nic nezbylo nejspíš. Takže je jaksi utajen, no a je přeměřován velmi přesnými metodami. Takové poslední měření, pár let zpátky provedené, bylo takové, uvádělo, že ta výška je 115 metrů a 92 cm, tedy bez pár centimetrů 116 metrů, což je zatím teda nejvyšší údaj, jaký byl u stromu někdy zaznamenán. To už si porovnejte s nějakými budovami, samozřejmě to už se rovná nějakým mrakodrapům v podstatě. Takže zajímavé údaje. No a jsou v podezření několik dalších stromů, které by mohly být podobně vysoké a je to zatím tady zkoumáno. No a jdeme dál k takovým, řekněme, čím dál menším, hůře nějak představitelným organismům. Ale pořád to jsou ty největší organismy, největší jaksi v té své skupině.
Skupina bakterií, mikroorganismů velmi rozšířených, jak dobře známo, je jaksi velmi malá. Ty zástupci jsou tak malí, že běžně vůbec nemůžeme vidět, pouze už kvalitnějšími mikroskopy. Nicméně existuje druh bakterie, která je dokonce vidět pouhým okem. Je to ta bakterie, kterou tady vidíme na obrázku, která byla objevena na pobřeží Namíbie africké. A patří do skupiny takzvaných gram negativních proteobakterií, jmenuje se Thiomargarita namibiensis, takový pěkný název. No a podstatné je, že ten průměr vlastně těch jednotlivých bakterií činí až skoro 0,75 mm, čili je to potenciálně viditelné pouhým okem. Lidské oko dokáže rozlišit objekty o velikosti něco mezi 1 a 2 desetinami milimetru, takže skutečně je to v rozlišovacích schopnostech našeho oka a tuhle bakterii tedy dokážeme vidět. To znamená, že je nesrovnatelně větší než všechny ostatní bakterie. No a ještě menší a záludnější organismy, to je taková outside teď aktuální záležitost, jsou věry. V podstatě největší známý věr, který dneska věda zná a nedávno poměrně teda byl popsán, tak je Pithovirus sibericum. Byl objeven teprve v roce 2014 a zajímavé je, že byl objeven v sibirském permafrostu, čili v té většině zmrzlé půdě. No a pochází vlastně už z pleistocénu, z doby, kdy byla poslední doba ledová, tak nějak v tom největším svém rozkvětu, takže byla obrovská zima celé Eurázii. No a je to virus, který naštěstí člověka nenapadá, to je něco, co bylo samozřejmě velmi brzy zjištěno, takže je to virus, který napadá prvoky, což u nás jsou takové ty améby, měňavkovité prvoky, to nás zase tak netrápí. No a rozměr 1,5 mikrometru, což je něco, co samozřejmě nemůžeme v žádném případě vidět pouhým okem, ale stačí na to už světelný mikroskop, nepotřebujete elektronový mikroskop. No a když se zase naopak teď přesuneme mezi ty nejmenší z nejmenších, protože stále jsme v kategorii velikost, ale samozřejmě rekordní velikost neznamená, že to musí být největší, ale taky to můžou být ti nejmenší zástupci, takže ti takzvaní trpaslíci. Začneme, teď budeme zase postupně do těch vyšších taxonomických skupin, takže začneme zase u těch virů a postupně budeme přecházet dál k těm složitějším organismům. Takže jestliže ten pitovirus byl obrovský, tak naopak tady ty viry ze skupiny Geminiviridae, takzvané pitoviry, napadající zejména rostliny, a patří k těm nejmenším objektům, které můžeme už nazvat organismy. Samozřejmě je trošku otázka, jestli viry jsou pravověrné organismy, co to vlastně je, jestli to není jenom ta genetická informace, vlastně obalená bílkovinou a tak dále, to bychom se dostávali od nějakého jiného úplně vědního oboru. Každopádně velikost nějakých 30 miliard metrů, 30 nanometrů, to si těžko představíme. Stačí uvést, že opravdu ty nejvýkonnější elektronové mikroskopy už mají co dělat, aby nám je zobrazili. Kdybyste to srovnali s tím pitovirem sibirským, tak to by v podstatě nebylo ani srovnatelné vedle sebe. To byste museli být tak obrovský ten pitovirus, abyste viděli vedle něj tady ten geminivir, že zkrátka by to bylo něco skoro jako srovnávat třeba planetu, velikost planety s nějakým menším asteroidem nebo něco podobného. Když přeskočíme dál už k takovým, řekněme, makroskopickým organismům, i když tyhle ještě nejsou vidět pouhým okem, tak se dostaneme třeba k nejmenšímu druhu hmyzu. Chalcitky, blanokřídlý hmyz, příbuzný včelám, osám, mravencům vzdáleně, tak jsou velmi malí zástupci tady té skupiny a tím nejmenším je tady ten druh Dicopomorpha, který byl vědecky popsán teprve na konci 90. let. Průměrná délka, to znamená délka většiny těch jedinců je nějakých necelých 200 mikrometrů, což znamená, že jsou menší tady ty drobné útvůrky, tady ty drobní hmyzáčci jsou menší než některé bakterie, než některé mikroskopické organismy a zase v podstatě potřebujete výkonný mikroskop, abyste viděli, abyste je dokázali zaznamenat, takže malinkaté trpaslíci mezi hmyzem.
Když přeskočíme už mezi obratlovce, no tak můžeme se podívat třeba na velmi malé žabičky, to už si přeci jen představíme trošku lépe, i když teda představa ani ne 8 mm velkých žabek nebo obratlovců, je teda taky velmi zajímavá, to v podstatě odpovídá velikosti mouchy, nějaké, nebo to nějaké té běžné mouchy, kterou vidíme. Takže tady ta konkrétně, tady ten druh Pedophrine amauensis, byla objevená teprve před 8 lety, v roce 2012, na území dnešní Papuji Nové Guineji. No a průměrná tady ta délka je necelých 8 mm. Mimochodem existují dva druhy malinkatých rybek, které mají rovněž průměr nějakých 7 nebo 8 mm, takže v podstatě zhruba stejně velcí jsou tyhle jedinci. No a když se posuneme do říše ptáků, tak se můžeme podívat na takového ptáčka, který je přesně třikrát těžší než čmelák. No a ze savců tam by byly vážní, řekněme, soupeři toho kolibříka nejmenšího té kalypty, protože tam se docela velikostně, nebo aspoň do hmotnosti se docela hodně blíží. Tam máme dva takové uchazeče velké ze dvou různých skupin, Chiroptera, letouni a pak vlastně z těch mizožravců. Takže mezi těmi letouni je to ten netopírek thajský, který je známý, jak už je z jeho názvu patrné, teda z té jihovýchodní Asie, Thajsko, Myanmar, nebo Barma dříve. Tady ten druh měří na délku necelé 3 cm. Když se zprůměrovala taková ta délka těch směřených jedinců, jak to byly ty necelé, nebo kolem těch 3 cm, nějakých 29 až 33 cm, řekněme, ale samozřejmě možná časem budou objeveny jiné ještě exempláře. A hmotnost jako u toho kolibříka asi 2 gramy. Ještě o něco lehčí by měla být bělozubka nejmenší, což je takový vzdálený příbuzný třeba rejsků našich. Ta je sice i s ocáskem delší, něco přes 4 cm má, ale v průměru lehčí, asi 1,8 gramu, no, necelé 2 gramy, no tak tam už samozřejmě těžko si představíme i 2 gramy rovné a 1,8 gramu nebo 2 gramy rovné, to jako těžko v tom uvidíme nějaký rozdíl, ale v podstatě jako statisticky za to je opravdu ta bělozubka nejmenší je opravdu tedy o něco menší. Zajímavé je, když to srovnáte 1,8 gramu, nejmenší savec, a zhruba 180 tun, 180 tisíc kilogramů, ten největší, ten plejtvák obrovský, takže sami si zkuste spočítat, koliká násobný to je rozdíl, 180 tun proti 1,8 gramu. No a co se týká nejmenších rostlinek, tak to je zase zajímavá věc. Tady ten druh je dobře známý i tady od nás, jak si z České republiky, často v takových těch stojatých vodách bývá, ono se to někdy zaměňuje s tím sinicovým vodním květem, ale to je něco jiného samozřejmě. Tohle to jsou rostlinky, které opravdu vytvářejí takový koberec malinkatých vlastně lístků, nebo malinkatých tělíček, takových ještě stél, jak bychom skoro řekli, i když to jsou cévnaté rostliny, jmenují se drobnička, wolfia, a vlastně a stélka nebo to tělíčko zelené je dlouhé něco mezi půl a 1,5 mm, tak řekněme kolem milimetru v průměru, takže jedna z nejmenších cévnatých rostlinek, jaké dneska známe, zase když to porovnáme s těmi sekvojemi třeba obrovskými, tak skutečně teda úžasný rozdíl. No a to byla kategorie tedy rozměrová, velikostní a my můžeme pomaličku, ale jistě přejít do další kategorie, která by se nazvala třeba věk nebo stáří a budeme se dívat na ne teda nejmladší nebo ne nejkratší dobu žijící, když tam by se taky dalo popovídat třeba o jepicích a podobně, ale spíše na ty zástupce dlouhověké, kteří se dožívají nejvyššího věku, a to je v různých skupinách, od nějakých bezobratlých až po tedy různé skupiny obratlovců. Takže co se týká plazů, když začneme těmi obratlovci, těmi plazy, konkrétně teda skupinou plazů krokodýlovitých, kam patří krokodýly, gaviálové, kajmani, aligátoři, pod případě ty tomistomy, pokud jsou rozlišovány, tak nejstarším zatím prokazatelně žijícím krokodýlovitým plazem je byl jeden zástupce konkrétní druhu aligátor Mississippiensis, tedy aligátor severoamerický.
který je domácí, byl na tom jihovýchodě Spojených států, Florida a podobně. Byl tam Národní park Everglades, tam jsou si domovem zejména tyhle zajímavý plazy. No a jedinec, který údajně teda ještě stále přebývá v Bělehradě srbském a není o tom mnoho informací, tak se měl pravděpodobně tam dostat do té zoo někdy v roku 1936 jako mládě, takže by mu bylo, to je mírně asi neaktuální, už máme rok 2020, tak dejme tomu 84 let, pokud ještě teď tady naživu, tak minimálně by mělo být 84 let, což je věk, který se předpokládá u některých těch krokodýlovitých plazů. Předpokládá se, že dokonce se můžou dožívat i víc než 100 let, ale zatím to nebylo ještě nikde jaksi prokázáno. Možná nějaký jedinec, který na nějaké té farmě nebo zoologické zahradě bude mít šanci se dožít vyššího věku, tak časem zaznamenáme takhle vysoký věk. No a pak je taková zajímavost, když se vrátíme k plazmům zase, z jedné takové archaické skupiny, která vznikla už v době, kdy první dinosauři taky se teprve dinosauři, jak se rozvíjeli v období triasu, tak v té době už docela dlouhou historii evoluční za sebou měli hatérie, nebo hatériovití plazy, ze skupiny Sphenodontidae. Dneska se dožívají vlastně z té původní slávy těch hatériovitých jenom v podstatě dva druhy. Někdy jsou rozlišovány dva, někdy jeden. Zejména je to tahle hatérie novozélandská. No a tam údajně sameček Henry, chovaný někde na Novém Zélandu, se stal údajně otcem vajíček vylíhlých ve svých 111 letech. Prvé teda v roce 2009, ale to je to taková svější informace úplně podložená z jednoho webu. No a pokud ještě žije teda, tak by v tom případě měl mít teď už nějakých 122 let a pravděpodobně se může dožít ještě podstatně vyššího věku. Jsou takové odhady, že ty hatérie, pokud nejsou vystresované nebo jim nehrozí nějaké nebezpečí, nemoci, tak se může dožívat třeba 150 i více let, ale potvrzeno to zatím nebylo. No a pak máme taky jeden druh, savce, který se nazývá člověk rozumný, homo sapiens, a i tady máme tentokrát už velmi dobře zdokumentované rekordy. Takže v současnosti přes všechny ty nesmyslné zprávy o 140 a 150 letých lidech někde na Filipínách a všude možně, tak v podstatě prokazatelným rekordmanem je tahle paní francouzská Jean-Louis Kalmánová, která se narodila 21. února roku 1875 a zemřela 4. srpna roku 1997 ve věku 122 let a 164 dní, takže přibližně 122,5 roku je rekord absolutní lidský. Žádný jiný člověk známý prokazatelně už se nedožil 120 let. Byl tam jeden japonský pán Shigechiho Izumi, ten se měl údajně dožít 120 let, asi 264 dní, ale to už bylo jaksi vyvráceno, že se ukázalo, že tam s tím rodným listem bylo nějak manipulováno, takže nakonec to je asi 109 let jenom v úvodovkách. Nicméně tady jediným člověkem, který se dožil víc než asi 118 let, je právě tahle paní francouzská. Ona se osobně znala s Vincentem van Goghem například, jako holčička ještě v svých 114 letech hrála ve filmu, pila až do 117 let víno, kouřila údajně, taky asi do 114, pak už jí to přestalo bavit. A tady mi třeba fotka, konec to je tam mládí, tady je ve věku asi 22 let, tady asi 25 let a tady 121 let, když slavila narozeniny, no a zemřela tady z těch 122 letech, takže to je zatím rekord lidský. Zatím jasně vedou ženy, mimochodem, my jsme brali prvních asi 100 lidí nejdlouho věkejších, prostě kteří se dožili nejvyššího věku, tak by nějakých 70 asi z těch 100 odhadují bylo žen a mužů tedy to podstatně méně. U mužů je absolutní rekord už nějakých 116 let zatím, vzhledem k tomu, že byl vyřazen ten Shigechiho Izumi údajně 120 letý, takže vlastně zatím ženy mají na vrchu pár let, i co se týká toho teda absolutního rekordu. No a když se vrátíme do vody, tak tam pravděpodobně jsou ti skuteční rekordmani mezi obratlovci.
Takže třeba mezi rybami, nikoliv parybami, čeraloky a jinoky, ale mezi kostnatými rybami, by to byl třeba ten známý druh kapr koi, to jsou tu koi kapři ozdobní. Jeden z nich, který dostal jméno Hanako, v Japonsku, tak se měl dožít nějakým 200, asi 26 let, tak to ještě by bylo něco méně než u té želvy. Ale tady ten nejstarší paryba, tady ten čeralok malohlavý, tam už by to bylo podstatně více, akorát je tam teda obrovský rozpěl, jako exaktní metodou zjišťováno, ale která bohužel teda je taková dosti rozptýlená tím odhadem, takže zhruba 400 let, ale plus minus 120. No i kdyby to bylo minus, tak pořád jsme na nějakých 280 letech, takže i tak by bylo, pokud by to bylo plus 120 let, tak bychom dokonce mohli být na půl tisíciletí, což už teda na obratlovce je skutečně neuvěřitelné. Možná, že kolem 500 let se můžou dožívat ještě tyhle žraloci, pokud je nenapadnou nějací predátoři, neonemocní a tak dále. No a zase mezi živočichy máme ještě větší kormany, ale to už musíme mezi bezobratlé, konkrétně mezi vlže, tedy měkýše. Tady ta Arktika islandská, zhruba půl tisíciletí, 500 let. A tady ten exemplář asi 507, podle toho, že se odhaduje zase podle těch různých přírůstkových linií, že existoval naživo, jak si dám exemplář, v době, kdy Kolumbus objevil Ameriku přibližně na konci 15. století a vylovili ho z moře živého v roce 2006, ještě se mohl dožít v doví kolikách dalších let, než mu to takhle ukrátili tu existenci, no ale díky tomu víme, že teda se skutečně mohou dožívat obrovského věku, takže víc než 500 let. Když přejdeme k rostlinám, tak třeba takový ověřené datum je vysazení sazeničky tady toho pikovníku posvátného, což mělo být na tom dnešním ostrově Sri Lanka ve 3. století před naším letopočtem. Samozřejmě je otázka, jestli můžeme brát jako bernou minci těch 288 před naším letopočtem. Tam zase malinko už ten letopočet je neaktualizovaný, ale tak řekněme, že to bude něco přes těch 2300 let. No a pokud je to skutečně ten původní strom, což by se dalo zjistit dendrologickými vzorky, ale na to je to příliš cenný exemplář, aby dovolili do něj dělat nějaké vrty experimentální, tak možná časem se to si potvrdí, ale každopádně jisté, že kolem těch 2000 let minimálně to bude to stáří. Úplně nejstaršími známými stromy jsou opět teda stejně jako ty sekvoje kalifornské, tak taky v Kalifornii, ale na jiném místě teda rostoucí borovice dlouhověké, tak se někdy říká borovice osinaté, Pinus longeva. Ty nejstarší exempláře, jeden takový exemplář se jmenuje Metuzalem, ten má asi 4800 let, a pak je ještě jeden exemplář, který je tím skutečným rekordmanem, opět jeho přesná povaha se tají, ale vědci dělali už před 10 lety, v roce 2010, rozbory přesné a vyšlo jim, že v té době, v tom roce 10, měl stáří 5068 let plus minus pár desetiletí, takže mohlo začít tu svoji pouť někdy kolem roku 3000, lehce před rokem 3000 před naším letopočtem, takže to ještě nestály ty velké pyramidy v Gize, asi 400 nebo 500 let, a ještě pořád byla nějaká ta sumerská civilizace, plně rozpukla, tak dále. Pak i starověký Řím v té době ještě vůbec nebylo po něm vidu ani slechu, takže skutečně úžasně staré, dlouhověké organismy. No a pak máme už takové hodně, hodně velké jako otazníky u některých, takovýchhle mikroorganismů, třeba takzvané aktinobakterie, půdní bakterie, zase tady ty byly objevené v tom sibirském permafrostu. Je možné, že některé ty buňky jednotlivé tady toho, no, konkrétně tady těch aktinobakterií, mohou být staré až kolem půl milionu let, no, řádově stovky tisíc let, udává asi 500 tisíc let, ale zase tohle se velmi těžko nějak zjišťuje, přesně a dokazuje. Nicméně vyšla taková vědecká studie, která to popisuje, opravdu tam připouští, že některé ty nejstarší buňky živé mohly existovat, jakožto opravdu teda živé buňky už před asi 500 tisíci lety. Tak to už je doba, kdy náš druh Homo sapiens ještě neexistoval 200 tisíc let, kdy ještě neexistovali ani neandertálci zhruba 100 tisíc let, a tehdy nějaký ten Homo steinheimensis, Homo heidelbergensis teprve bloudil po Evropě, takže skutečně je to už velmi dávná doba. No a takovými absolutními rekordmany, ale opravdu s hodně velkým otazníkem,
jsou takzvané endolity. O těch se moc mnoho neví, to je taková poměrně nová záležitost z posledních let. Předpokládá se, že to jsou jakési špatně detekovatelné mikroorganismy, které žijí uvnitř hornin, nějakých korálů nebo nějakých třeba laskůr a jiných schránek organismů. Vědci, kteří zkoumají možnosti existence života ve vesmíru, tak právě spoléhají na ty endolity jako na možné teda zdroje, rezervoáry života třeba na jiných planetách, potažmo měsících těch planet, které by mohly být osídleny tím životem, jako je Jupiterova Europa, Saturnův Enceladus a podobně. Tak, no a poslední takovou kategorií, kterou už si můžeme shrnout takhle dohromady, tak je prostě kategorie další rekordy, které se týkají třeba pohybu, rychlosti pohybu a podobně, různých takových těch atletických dovedností a tak dále, nebo vidíte sami. Takže když to bereme skutečně přes tu atletiku, tak třeba přes takovou olympiádu organismů různých, tak bychom mohli na startovní dráhu nějakého pomyslného běhu sprinterského a postavit tady ty brouky, kteří z hlediska svojí velikosti jsou jedněmi z nejrychlejších živočichů na suché zemi vůbec. Oni dostavují třeba jeden brouk svižní, který konkrétně ten brouk Cicindela Hudsony byla mu změřena rychlost až 9 km v hodině, což je jako taková hodně rychlá chůze nebo pomalý běh lidský, no což pro nás není nějaká extra rychlost, ale když si vezmete, že ten brouk přitom urazí 171 délek svého těla vlastního za jednu sekundu, tak to už je teda pořádná rychlost, to je mnohem rychlejší, než jak jezdí třeba Formule, jo, Formule 1 v poměru k té velikosti. Takže to jsou skutečně extrémně rychlí živočichové, dokonce u některých druhů je to ještě více, jak vidíte třeba přes 300 délek svého těla za sekundu, jak si sami spočítejte, kolikrát, když dejme tomu máte necelé 2 metry na výšku, kdybyste to měli 300x za vteřinu tuhle vzdálenost uběhnout, tak skutečně byste překonávali i letadla dopravní některá. Nejrychlejším dvounohým po dvou se pohybujícím tvorem, takzvaným bipedním tvorem současného světa není člověk, ale největší pták, čtvrtpouprstý, který dosahuje průměrné rychlosti, když moc nespěchá, tak nějakých 48 km hodně, což už je víc než je ten rekord lidský a pro něj to je takový pomalý kvapík jenom, takový klust, ale dokáže zrychlit na víc než 70 km hodině, dokonce na krátkou vzdálenost bylo změřeno nějakých 96,6, asi že necelých 97 km hodině, takže skoro 100 km hodině měla být maximální rychlost, jaké tady ten nejrychlejší dvounohý živočich světa. Nejrychlejším živočichem současného světa je nicméně létající zástupce opeřený, zástupce ptáků, to se bychom mohli říct v podstatě nejrychlejší dinosaurus, o kterém víme, sokol stěhovavý, Falco peregrinus, který při střemhlavém letu běžně dosahuje rychlosti přes 300 km hodině a podle jednoho videozáznamu, který analyzovali někdy v roce 2005, jestli se nepletu, tak údajně to bylo skoro těch 400 km hodině, 389 km hodině, takže zase ohromná rychlost. To je rychlost, při které napadá třeba holuby a další kořist, ale protože on sám by ztratil vědomí a nebo by se zabil při přímé srážce s tou svojí kořistí, tak ji jenom jakoby škrtne, vyvede ji z rovnováhy, takže ten pták, ten holub se jakoby roztočí, ztratí orientaci a snadno pak už je jaksi dobit tím útočícím predátorem. Takže to je taková zajímavá strategie. No, evoluce vlastně vytvořila teda super rychlý stroj, létající v podobě toho sokola stěhovavého, takže nejrychlejší vlastně živočich, o jakém víme dnes, že existuje. Co se týká skoků, tak tam zase jsou jiní velmistři, ať už ve skoku do dálky nebo v trojskoku, jasně teda královal Volkan Rudý, vačnatý savec z Austrálie, který dosahuje rychlosti při těch skocích. On se nedá říct běhu, že on neběží, on neběhá skáč. Přes 60 km hodně, takže taky by nechal daleko za sebou olympijské sprintery. Běžně skáče, dělá skoky dlouhé třeba 8 až 9 metrů. Lidský světový rekord je 895 cm, takže necelých 9 metrů, ale nikdo to nedokáže párkrát na sebou, na rozdíl od Polkana, který může takhle skákat v podstatě poměrně dlouho. No a dokáže taky vyskočit víc než 3 metry vysoko, takže 2,45 m je ten lidský světový rekord. Tam už skutečně teda by zkrátka ličtí atleti neměli nejmenší šanci.
No a mezi rostlinami máme zase rekordy, třeba nejrychlejší růst. Tak doslova, kdybyste měli lupu, zvětšovací sklo nějaké, tak můžete pozorovat, můžete slyšet právě růst, jak říká to přísloví, tak tady byste to mohli vidět, protože za jeden den může bambus vyrůst skoro o metr, 91 cm, za 16 minut, za 4 hodiny přibližně o centimetr, takže skutečně některé rostliny rostou tak rychle, že by to v podstatě bylo i vidět s nějakým zvětšovacím sklem. Stojí málo do té astronomie, takovými testovacími tvory, velmi odolnými, kteří byli vystaveni dokonce vesmírnému váku a pobytu na ISS s různými teda zatěžkávajícími zkouškami, tak jsou želvušky, tardigráda skupina, o tom někde říká mechoví medvídci, protože vypadají trošku jak jako rostomilé, jako by medvídci hunětí, ale s medvídky teda nemají nic společného. Bylo zjištěno, že dokážou přežít nesmírně silné ozáření, radiaci, 30 let vydrží bez jakékoliv vody nebo potravy, přijmu nějaké potravy, a vydrží teplotu téměř absolutní nuly, minus 272 stupňů po dobu několika minut, a naopak i ohromné vedro, 150 stupňů Celsia až téměř, takže skutečně extrémní podmínky, mohlo by se skoro říct, že to jsou extrémofilní organismy, když oni si v tom přímo nelibují, ale dokážou to prostě snést, takže tady ty želvušky patří mezi velmi zajímavé takové testovací organismy, které odolávají jaké nepohody. No a takový závěrečně, co se týká největší adaptability, přizpůsobivosti a tak dále, tak mezi těmi většími organismy, když nepočítáme bakterie, které jsou teda ještě mnohem všudy přítomnější a přizpůsobivější, tak z těch makroorganismů by to bylo zřejmě druh Homo sapiens, člověk rozumný, který přetváří kolem sebe svět jako jediný organismus dokáže jaksi na globální úrovni tu biosféru proměnit tak, aby více vyhovovala. Tady, kdyby někdo nepoznal, to je Robert Charles Darwin, autor evoluční teorie o původu druhů, jako typový zástupce člověka rozumného. Bohužel teda, jak je i uvedeno, člověk sice přizpůsobuje svým potřebám, jenže ty potřeby nejsou vždy shodné a často jsou v přímém rozporu s potřebami mnoha jiných organismů, mnoha jiných druhů, což bohužel vede k jejich ubývání a vymírání, jak dobře víme. Takže s tím bylo potřeba něco dělat, ale už tak je samozřejmě letos ztraceno obrovské množství organismů, už vyhynulo, často zcela zbytečně. A bohužel teda mnohé další v blízké budoucnosti to vyhynutí teprve čeká. Takže já vám děkuji za pozornost tady s pohledem na největšího suchozemského živočicha současného světa, Simona afrického. Ještě na závěr si dovolím pár takových odkazů, kdyby vás zajímalo více k tomu, zejména teda k dinosaurům a problematice pravěku, tak mám webovou stránku Dinosaurus Blog, najdete snadno, bude vyhledávat, že dokonce třeba moje jméno Vladimír Socha, Dinosaurus Blog.